Kdo to je, Tom Wall a Kenny Salten? No přeci dva američtí bluesmeni z Kalifornie, kteří hráli loni s Vladimírem Mertou na malém turné a je z toho krásná kazeta. Ty ji ještě nemáte? Cvičení číslo 5. No, já jsem se tady ocitla teď právě jako pokusný králík, díky tomu, že jsme byli na schůzi a Vladimír mě tam odchytl. Já vám mám ukázat něco z toho, co hraje, nebo jak to hraju. Přiznám se, že to nemím vůbec nějak vysvětlit, takže vám to spíš ukážu. Třeba tadyhle to, co jsem teďka dělala, tak je možný využít k tomu, že si vlastně děláte jakoby doprovod a zároveň potom budu tadyhle vyhrávat melodii. Takhle nám to ukázat zpomaleně. Zpomaleně? To nevím, to jsem neskoušela. Můžem to zkusit. Není na tom žádná věda. Tak třeba zase něco jiného, jo? Nebo chceš tohleto? Cokoliv. Cokoliv, jo. Tak třeba nějakou pomalejší část. Taky vedle. Zpomalit, jak to, co teď hraješ. Nešlo by to? No, tak zkusím to. No. A její představa o tom, co to je hrát zpomaleně, žáci. No, ještě bych chtěla říct, že tady moc slyšet nebylo, protože já teď hraju akustické, ale tato kytara je uspůsobena na to, aby hrála přes linku elektricky. Tak to vidíte. Tak to pousto vidíte. To byla Dáša Voníková, děkuji. Teďko se budeme zabývat něčím, co s kytarou zdánlivě nesouvisí, a to je hvízdání. Já bych chtěl, abyste si vymysleli nějaké téma. Já jsem si teď vymyslel třeba tohle.
kytarou vám ho zahraju. Třeba to jedno, můžete si zaspívat Ovčáci štveráci, ale mě jde o to, abyste tohle téma uměli jenom hvízdáním skladatelsky zpracovat v různých tempech a abyste si uvědomili, k čemu změna tempa vede, když to zpomalím tak. Téma si samo vyžádalo určité zhoupnutí tónů, jiný přednes toho základního nápadu. A teď, když to zrychlíme, a máme prostě z cajdáku cikánskou písničku, nebo prostě čardáš. Mě o to, abyste už při dalších cvičeních vnímali tempo, ve kterém jste technicky schopni zahrát téma a abyste ho hráli tak, aby to téma plně ožilo. To znamená, v tom pomalu to asi bude. A v tom cikánsky. Kdybych to ještě zrychlil, tak... Třeba nějaký Els Krax nebo něco takového si uvědomte. Možná vám pomůže při trénování i samostatné melodie. Pardon. Nebudete hrát teda. Bez ducha od této fáze vaší dovednosti, ale s pozorností k tomu materiálu, který vás napad. Začněte si vážit těch nápadů, protože jsou to vaše nápady a nezáleží tolik na tom, nakolik jsou originální, ale na tom, s jakou sebedůvěrou je přivedete. A ta sebedůvěra by byla přenosná na posluchače, spočívá v tom, že vy se dostanete do podpory té melodie, podpory toho nápadu a jako nějaká vývojka nám ukážete, co vlastně vás na té melodii přitahuje. Nerozumíme si, že jo? To nevadí, máme před sebou další 20 cvičení. Cvičení číslo 6. Já se tady hrvím, abyste viděli všecko, ruce, tvář, a teď bych vám chtěl vysvětlit jednu věc, kterou považuji za extrémně důležitou. To je prožívání rytmu. Vymysleme si motiv, nějaký hodně rytmický, jako je třeba v reggae. Thank you.
ale řekněme, že by to byla jako dětinská písnička. Co s tím ty černouškové na hajpy udělají? Oni se předně rozhejbou do toho rytmu. Zvláštní věc, a to je ještě nepatrné zpomalení a zhuštění toho rytmu, asi takhle. Tohle nechaj v expozici, ale co udělaj teď? Se strojovým rytmem. Odborně se tomu říká agogika. To znamená vnitřní prožití, přednes té skladby. Co my, Moravané, s tím uděláme? My máme krásný příklad agogického zacházení s melodií na Slovácku. Tam jdou kluci ze sklepa, držejí se za ruce. Je to teda takový vágní krok. Občas někdo spadne do škarpy, občas se potřebují nadechnout, aby vůbec tu korunu té melodie zaspívali a udělají si skutečně tu pohodu, bez které ta slovácká píseň není ta pravá. Já se to pokusím napodobit. Moravané, prominou. Vstal košut, přibudí. Všechno od toho tichého, pokorného spočinutí, které je nesmírně krásné, tak mužná něha, až po ten výtrysk energie, kdy nepláče už jeden člověk, jeden zpěvák a vlastně celá ta krajina. Tím chci říct, že to, co umí podvědomě každý zpěvák z regionu, kde hudba ještě skutečně něco znamená, kde to není jenom popěvek, jak na úrovni odhoditelného kelínku. Ten prožitek rytmu, ten je tam daný v napětí obličeje, v hlasivkách, doprovodu rukou. A jestli se vám to nebude dařit rovnou s nástrojem, zkuste si ten rytmus odbubnovat na tělo, protože možná ten prožitek tělesný, slyšíte to reggae v těch vlastních útrobách, možná vám to něco dá, čili to reggae by bylo. Člověk při tom prožitku vypadá různě, někomu to sluší, někomu ne. Já si vždycky připadám jako
stepující špekáček, když tohleto dělám, ale ze zkušenosti vím, že špatní tanečníci, anebo lidi, kteří se třeba jako já stydějí tancovat, protože já se třeba cítím jako nahej člověk, když tancuju, jsem neohrabaný medvěd. Tyhle lidi mají v sobě určitou zábranu v tom, aby se radovali z toho rytmu, aby ho ze sebe vysoukali zcela spontánně. Takže nemyslete si, že já jsem k tomu přišel nějak zadarmo, to je prostě výsledek tvrdého sundávání těch slupek civilizace, těch ochranných valů a bariér, které má každý intelektuál, potažmo člověk, který zběhnul ze dvou vysokých.